Dovolte mi, abych vás za obě organizace přivítala na našem každoročním vánočním setkání. Během akce se můžete těšit na vánoční slova kolegyně Hany Doubkové, houslové hudební představení, zpívání vánočních koled dětí a paní učitelek ze školy, rozdávání dárků u stromečků, zapalování prskavek, projekci fotek za rok 2023 stacionáře a školy. Dále je tu prodejní stánek výrobků, které tvoří naši klienti, naši vyhlášenou keramiku. A samozřejmě dobré jídlo a pití, takže se neženírujte a určitě se ujměte toho stolu. Ještě mi dovolte pár slov za denní stacionář. Tento rok byl plný změn, zážitků, akcí, hezkých dní. Do naší služby nastoupili i noví klienti a ihned do naší služby zapadli. Děkuji tedy tímto našim klientům stacionáře, že jsou jeho součástí a někteří už řadu let. Že je to s námi stále baví a dávají nám zpětnou vazbu svým úsměvem, vřelostí nebo tím, že se za námi těší. Děkuji svým kolegyním za jejich mnohaletou péči o naše klienty a týmovou práci a pevně věřím, že nám to bude stále tak dobře fungovat jako doposud. Dále patří poděkování mateřské a základní škole speciální, která s námi sdílí budovu za jejich spolupráci, společné aktivity a akce. Poděkování zmíním i naše vedení Diakonie Praha, které se snaží naše služby a tedy i tu naší stále posouvat kupředu. A velké poděkování patří i vám rodičům za vaši péči a vaše byť třeba již dospělé děti. Vždy nás potěší, když se nebojíte za námi přijít s nějakým problémem či radostnou novinou a chcete s námi toto řešit nebo sdílet. Všem vám tedy tímto za denní stacionář Ratoles přeji krásné a klidné vánoční svátky, plné lásky, štěstí a pohody s vašimi nejbližšími. A když jsem přemýšlela o tom, co vlastně Vánoce znamenají, tak jako první oslavujeme narození Ježíška. Oslavujeme narození malého miminka, které přišlo sem na ten náš svět. A vlastně je to narození každého z nás, každého miminka, které přijde na tento svět, které v sobě nese takovou symboliku. Že v středověku se předpokládalo, že se člověk rodí čistý, nepopsaný list. Měli proto termín, který se jmenoval tabula rasa. A věřili všichni, že vlastně teprve v průběhu života se na tento bílý list napíše podle toho, jaké člověk získal zkušenosti, jakou měl výchovu, vzdělání, prostředí, tak teprve potom se ten list vlastně nějak popíše. Dneska víme, že to tak není, že každý si přineseme do života svůj raneček nějakých schopností, nějakého nastavení, se kterým se učíme vlastně celý život pracovat, celý život s ním musíme žít a nějak se s ním postupně vyrovnávat. A mě vlastně v této souvislosti hrozně zajímavá myšlenka, jestli se člověk rodí dobrý, anebo jestli se rodí zlý. Bylo to taky velké téma středověké teologie a samozřejmě ty směry se trošku různí. Někdo tvrdí, že ne, že člověk se narodí z principu zlý, že se je orientovaný na to, co je pro něj prospěšné, na to, co je pro něj dobré. Odpůrci tvrdili, ne, člověk se rodí dobrý a má dělat dobré věci na tomto světě. Musí se vyvarovat zlu, musí bojovat proti zlu. Já sama osobně si myslím, že člověk se rodí jako dobrý. Samozřejmě se dostáváme na tenký led, protože jsou lidi, o kterých pochybujeme, jestli jsou dobrý, ale já si myslím, že ve svém původu člověk je dobrý. A jako takový argument pro své tvrzení mám třeba to, že když provedeme něco dobrého, když se nám povede nějaký dobrý skutek, tak to obvykle brzy zapomeneme, když se nám něco nepovede nebo uděláme něco špatného, tak si to obvykle pamatujeme. A mrzí nás, když nám to líbe. Takže já vám do nového roku přeji jednak, abyste se snažili trošku skultivovat prostředí těch nejbližších lidí, co kolem sebe máte. Abyste trošku zkusili zahodit za hlavu věci, ze kterých ovlivnit nemůžeme, se kterými se nic dělat nedá. A zároveň vám hrozně moc přeju, abyste dokázali najít svůj smysl, který vás potáhne životem dál a dá vám ty křídla, abyste mohli proletět šťastně nový rok. Děkuji.